Takže naše jednotka vyčleněná pro plnění úkolů EFP se aktuálně nachází v německém výcvikovém prostoru Altmark, kde probíhá závěrečné mezinárodní certifikační cvičení tohle uskupení. Takže celé cvičení začalo 5. května a končí 18. května. Je rozdělený na dvě části. První týden byl vyčleněn na přípravu samostatnou nás jako roty a celý druhý týden je vyčleněný na přípravu celého praporu, to znamená všech jednotek, všech mezinárodních jednotek, které se tohle nasazení budou účastnit. Je to vlastně pro nás úplně první příležitost, hlavně ten druhý týden, se sehrát v rámci toho mezinárodního prostředí, ať už mezi jednotlivými rotami, tak jako celý prapor. Pro nás tohle cvičení má samozřejmě velký přínos v tom, že ten terén, který tady v německém výcvikovém středisku je hodně podobný tomu prostředí v Litvě. Je hodně rovinatý, pro nás je to samozřejmě něco nového, na co si musíme zvykat, nicméně je to výborná příležitost se takhle nepřímo seznámit s tím prostředím, v kterém budeme působit. Jsme zvyklí na to, takový víc kopcovitý terén, to znamená za zaměřování se na některé dominanty a jakoby z taktického hlediska tady to není úplně tak jednoduchý, to samozřejmě zároveň díky té vegetaci a tak dále často spolu nemáme vizuální kontakt, takže to je pro nás určitě nový. Další věc je, celé zaměření toho cvičení je na boj na zdrženou, to znamená neustále se stahování, udržování kontaktu s nepřítelem, využívání velkého systému zátarasu, což je pro nás relativně novinka. A velkou měrou je do tohohle cvičení taky zapojená dělostřelectvo, takže využívání dělostřelectva, což pro nás v takové míře není úplně zvykem. Tak konkrétně na tomhle cvičení náročnost pro řidiče je větší, protože je to pro ně samozřejmě neznámý terén. I ty mapové podklady, které my využíváme, tak kolikrát trošku nesouhlasí s tou realitou. Zároveň vlivem tady toho takového písčitého podloží a nízké vlhkosti je tady veliká prašnost, to znamená, pokud se jezdí v nějaký koloně, nebo ta technika nejezdí samostatně, tak je to určitě pro řidiče velice náročný, protože musí dávat dvojnásobný takový pozor, na co jsou zvyklí. Aktuálně z toho našeho úkolového uskupení je tady cca 140 lidí, máme tady 15 kusů bojové techniky a další samozřejmě logistickou část té jednotky. Hlavní jádro té jednotky tvoří jedna mechanizovaná rota ze 41. mechanizovaného praporu, doplněná o ženijní četu, která je částečně také ze 41. praporu a částečně z 15. ženijního pluku a o další specialisty například z 13. dělostřeleckého pluku.